Hezký den, dámy a pánové, dnes je úterý 20. října. Mikrofon vás za společnost Xtreme Broker zdraví Jaroslav Brichta. Začínáme opět pohledem na vývoj akciových indexů ve Spojených státech a v Evropě. Vidíte, že ani včerejší sánce nebyla nijak zvlášť pozitivní. V Americe jsme klesali zhruba o 1,5% napříč těmi hlavními burzovními indexy. V Evropě to bylo o něco lepší, ale v podstatě taky většina těch indexů ztrácela. Když se podíváme na vývoj v těch Spojených státech, já to ukážu Big Stationu, tak v podstatě ta celá seance se nesla v takovém postupném výprodeji. Tady, co jsme otevřeli, tak od té doby, co celá Amerika otevřela, to jsme šli v podstatě neustále níž a níž. Teď jsme se trošičku vrátili, každopádně ta korekce probíhala v podstatě napříč celou tou obchodní seancí. S tím, že zase se hodně řeší COVID, řeší se to jednání mezi Pelosi a Mnuchinem. Včera to vypadalo, že žádný progres není. Potom v těch večerních hodinách se objevily informace o tom, že Pelosi a Mnuchin údajně nějakým způsobem zmírňovali jejich rozdílné pozice v rámci toho, jakým způsobem má být ten fiskální stimul adresován, s tím, že dnes má teda vypršet ten deadline, o kterém jsem mluvil včera, který si Pelosi stanovila. Pokud prostě se chtějí dohodnout ještě do voleb, tak do toho úterka, respektive do dneška, by se měl dohodnout na nějaké alespoň jako rámcové dohodě. Takže uvidíme, jak to všechno bude vypadat. Fiskální stimul je momentálně jedním z těch hlavních témat, které prostě s tou situací na trzích hýbe, přestože se to mění v podstatě ze dne na den, ta vyjádření, a bude těžké před těmi volbami nějakým způsobem se dohodnout, ale tak třeba se jim to podaří. Jinak včera, když se podíváme na makrokalendář, tak tam zase až tak mnoho těch důležitých fundamentů nebylo. V podstatě byl tam pár projevů centrálních bankéřů, i nadále prostě trvají nebo tlačí na to, aby ty státy, hlavně teda v Americe, přišli s nějakým fiskálním stimulem. To není zase až tak nic nového. Z makra dá se říct, žádné důležité fundamenty nebyly, takže ten makrokalendář zase až tak moc s tím vývojem na trzích nezahýbal. Bylo tam zasedání OPECu, které se konalo, bylo to online zasedání, na kterém nemělo dojít k nějaké změně kvót, s tím, že Saudové a Rusové údajně varují před dalším snížením poptávky a požadovali vlastně po těch členech OPECu proaktivní přístup od všech členů, ať už to znamená cokoliv. Pravděpodobně to znamená to, že pokud by bylo zapotřebí odložit to lednové zvýšení produkce tím, že budou sníženy kvóty, tak možná by bylo třeba to udělat. Ale zatím nic takového nezaznělo. V podstatě stále platí to, že v lednu by měli začít OPEC Plus opět zvyšovat produkci tím, že budou snižovat ty své na sebe uvalené kvóty, které na sebe uvalili kvůli pandemii. A pak už tady máme jenom tři takové korporátní zprávy. Softbanka v uplynulých měsících pokračovala v těch nákupech veřejně obchodovaných akcí. Jestli si vzpomínáte, jsme tady hodně řešili, jakým způsobem oni jsou aktivní na opčním trhu, a navýšili ty svoje pozice až na 20 miliard dolarů. Když se spustilo to halo ohledně těch nákupů opcí technologických firm, tak ta pozice byla nějaký 10 miliard, teď jsou na 20, takže v podstatě to moc neřešili, i přesto, že ten trh je potrestal tím, že v reakci na ty zprávy výrazně klesly akcie SoftBanky. Potom začíná to vypadat, že probíhá opět konsolidace v tom ropném průmyslu. Včera bylo oznámeno, že ConocoPhillips koupí Concho Resources za 9,7 miliardy dolarů v all stock transakci. ConocoPhillips je jedna z těch větších ropných nebo těžařských společností, s tím, že oni mají momentálně market cap nějakých 34 miliard a budou nakupovat tu Concho Resources za 9,7, a to znamená v podstatě za jejich market cap, nebo dokonce lehce nad jejich market capem, v podstatě vymění jejich akcie za svoje. ConocoPhillips akcie jsou levné, Concho Phillips akcie jsou levné, prostě probíhá nějaká konsolidace v rámci toho sektoru, takže
Proč ne? Asi takových zpráv uvidíme i více. Já jsem sám zvědavý na to, jestli třeba i Chevron nepřijde s nějakými nákupy. Protože oni na to určitě bilanci mají docela silnou. Exxon asi má těch problémů dost, takže tam spíš se budou soustředit sami na sebe teď v nadcházejících letech. No a potom ještě informace o tom, že já jsem četl dnes ráno, Goldmani pravděpodobně se dohodli s ministerstvem spravedlnosti, že zaplatí více než 2 miliardy dolarů za uzavření toho svého OneMBD skandálu. Jestli si vzpomínáte ještě, to je ten tunel ve výši 4,5 miliard dolarů ze státního investičního fondu v Malajzii, to bylo tuším o Malajzii. A ty peníze byly údajně vyvedeny s pomocí Goldmanů, kteří o tom údajně vůbec nic nevěděli. S tím, že bylo docela vtipné, že ty peníze byly použity na nákupy realit, umění a dokonce část těch peněz doputovala na financování filmu a ty si podržte Vlka z Wall Streetu. Takže filmu o v podstatě finanční podvodu. Takže vypadá to, že se Goldmani konečně dohodnou. Oni to bylo zřetelné už jako dřív s tím, že tady ten OneMBD skandál byl v podstatě hlavní důvod toho, proč ta akcie, já mám pocit, kdy to bylo. Ne, tohle nejsou Goldmany, tady máme Goldmany. Proč se ta akcie propadala, mám pocit, jo, to byl tenhle ten propad na těch 100, 160. No, takže tady jsme šli, pak se to samozřejmě propadlo znovu kvůli covidu. Tak jenom taková zajímavost, jestli to máte do pozici, tak vypadá to, že to se ten settlement nakonec opravdu bude, což ale nebylo velmi pravděpodobně celou dobu. Tak toť vše k nějakým těm událostem za včerejšek, když se budeme bavit o tom, co nás čeká dnes, tak pojďme mrknout dříve na makro kalendář a vypadá to, že opět tam toho moc nemáme, v podstatě jenom nějaké data z amerického trhu s bydlením. Což může, ale taky nemusí být zajímavé. Ten trh s bydlením je na tom velmi dobře v posledních měsících, takže tam asi žádné změny nebudou. A to je víceméně všechno. Takže i ten dnešní kalendář je na makro hodně chudý. Samozřejmě řeší se také výsledková sezóna, když se podíváme na to, co nás dnes čeká. Mám pocit, že by Netflix, jestli si napletu. Tak schválně, dnes je kolik? Dnes je 10, 20. Procter & Gamble tady je. Philip Morris bude reportovat, Lockheed bude reportovat, Netflix, Texas Instruments a to je všechno z těch větších věcí. Takže tohle jsou dnešní firmy z S&P 500. Plus samozřejmě budou reportovat ještě spousta dalších firm, které nejsou ve S&P 500, ale tady mám pouze ty hlavní společnosti. Jo, takže tohle máme a ještě, když se podíváme teda na to, co nám vyvádí jednotlivé měny a komodity, tak včera se docela dařilo euru. Přiznám se, já jsem nedokázal vůbec dohledat, co stalo za tím růstem, možná mi něco uniklo, nevím, ale vypadá to, že ta rally v podstatě začala s otevřením Evropy v těch 9 hodin a víceméně pokračovala do těch odpoledních hodin. Jo, byla stabilní, pravděpodobně prostě asi někdo nakupoval, protože tam nebyl žádný velký spike. Takže těžko říct, co bylo za tím růstem. Každopádně včera euro dokázalo docela pěkně zpevnit vůči dolaru. Jinak rostlo také libra, které se potom ale vrátila zpátky v těch odpoledních hodinách. A na páru s jenem tam v podstatě stabilizace. Dnes ráno dolar o něco málo silnější a na těch dalších měnách Kanaďan žádná velká změna. Australan ten pokračoval v tom svém postupném oslabování. Novozelanďan taky slabší během včerejška, když dopoledne dokázal lehce zpevňovat. No a podíváme-li se ještě na komodity, tak zlato, stříbro, tam v podstatě nic zajímavého. Ropa navzdory tomu OPECu včerejšímu se taky docela držela, takže tady žádné velké pohyby nenastaly. Pokračuje na drtivé většině těch finančních aktiv, prostě konsolidace bez nějakého silného fundamentu. Tak,
Ještě mrkneme na futures dnes ráno, vypadalo to, že tam ta Amerika trošku roste, co bylo na X-Station, no. Jo, tak nějaké 2/3, 4/5, no okej. Okay. V Americe a Evropa, ta nám spíš trošku reaguje na tu Ameriku, která večer začala ztrácet, takže ta trochu v červených číslech, ale Amerika vypadá dnes ráno docela dobře. Tak uvidíme, jestli to vydrží i v průběhu té odpolední seance. Tak to vše a pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi nechali pod mým včerejším ranním komentářem. Jinak ještě jsem chtěl říct jednu věc. Teď v Americe se nám zase začíná trošku rozjíždět ten COVID. Včera nějaký, já jsem se na to minulý týden nedíval, ale včera to bylo, už se to vrací na těch 50 tisíc, ty počty nakažených. A v tom minulém týdnu dokonce dosahovali těch 70 tisíc znova. Jo, takže to už není žádná sranda samozřejmě. Tady jsme na těch 70 tisících byli a uvidíme, jestli zase Amerika trošičku zaostává za tou Evropou. Pořád máme do voleb nějaké 2 týdny a já si úplně v pohodě dokážu představit, že v momentě, kdy ty volby budou probíhat, tak ta pandemie v Americe zase bude nabírat docela dost na intenzitě. Protože v podstatě téměř ve všech těch amerických státech se ta situace začíná zhoršovat. Takže to by byl eventuálně docela zajímavý faktor, který by mohl do těch amerických voleb i promluvit. Jo? Spekuluju, ale teď v těch 2 týdnech si myslím, že se vyplatí ta čísla sledovat a možná, že to téma COVIDu v Americe se začne znovu vracet do předí. Uvidíme. Jo? Ale nějak jako vidíme, co se děje v Evropě a proč by se to nemělo začít dít taky v Americe, kde přece jenom ten postup jako není nějak, jak prostě důsledný v tom covidu. Takže tak je možná kvíželík do těch voleb. Tak jo, pojďme se podívat na ty vaše dotazy. Dobrý den, díky za ranní komentáře. I když se vyhýbáte akcím ruských firm, je hodně vašich posluchačů, kteří jich mají a mohlo by být zajímavé přidat při hodnocení Forexu. I měl být pár USD rubl, který zásadně ovlivňuje hodnotu ruských akcí. Myslím, že pro mnohých přítomných to bude mít minimálně rovnaký užitek jako USD NZD. OK. Tak schválně, už jsem se na rubl nějakou dobu nedíval. Co se tam teď děje? Typnu si, že oslabuje. Asi se teďka trošku už, no jo, ok, oslabuje, ale ještě se nedostal na ty minima z března. Víte co, co chcete k rublu, jo, ta měna je hodně jako jednoduchá, jo, v podstatě v momentě, kdy na těch trzích začne trošku panovat nervozita, v momentě, kdy začne padat ropa, v momentě, kdy začne posilovat dolar, tak prostě rubl hold půjde dolů, v tomto měnovém pádu teda půjde nahoru. A bude oslabovat. Můžu na to občas mrknout, ale tady je to funkce ropy a toho, co se děje na finančních trzích. Jo, takže nejsem plně velkým optimistou, co se dalšího vývoje na rublu týká dlouhodobě. Dobrý den, mám menší pozici v PBF Energy, což je největší nezávislý americký těžař a zpracovatel ropy. No tak to bych si teda dovolil trošku zpochybňovat, i když teda nevím, co přesně jako má znamenat slovo nezávislý, ale určitě nebude největším těžařem ani zpracovatelem. A ok, ale nevadí. Nedávno nakupovalo akcie vedené společnosti a uvažuji, že bych pozici navýšil. Prosím, můžete se podívat na dluh společnosti. Podívat se můžu a mě teda zajímá, jaký je ten marketka v toho největšího těžaře. Vývoj akce vypadá hodně podobně všem těm ostatním těžařům. No, market cap nějaká 1 miliarda, takže tam asi bude kouzlo toho slovíčka nezávislý. Dokonce už jenom 600 milionů dolarů. Takže by momentálně mají 20 miliard. Jako malí samozřejmě nejsou, ale teda z nějakého důvodu ten market cap by byl brutálně nízký.
Dluh mají 4 miliardy, 4,5 cash miliardu. A problém je, že oni v podstatě nikdy nebyli moc ziskoví. A to, co vydělávali, to byly hodně malé částky. A oni asi se budou zabývat hlavně zpracováním ropy, ne? Když vidím ty tržby, které jsou fakt velké, ale ty zisky jsou malé. Všechny ty segmenty, tak pro zajímavost. Všechno je refining, takže všechno je zaměřeno na zpracování ropy. Těžba tady není v podstatě téměř žádná. Proto mají tak nízké zisky, protože tam jsou jako fakt velmi nízké marže v tom biznise. No, dluh jako na první pohled zase až tak velký není, ale ve srovnání s těmi tržbami, respektive s tím ziskem, který je jako velmi malý, tak ten dluh může být velký problém. A to je asi důvod, proč je teď ta společnost tak levná. Jo. Oni v podstatě nic nevydělávají. A vidíte, že cash v tom roce 2020 mají miliardu ve ztrátě. Další rok nějakých 300 milionů. Pak možná se mají vrátit lehce do zisku, ale no, to už je zase jako hodně dlouhý výhled a hodně těžko. Prostě se na ta čísla můžeme spoléhat. Takže to je důvod, proč jsou takhle nízko. No. A dluh je problém, řekl bych. No. Tak. CBDC jsou digitální měny centrálních bank. OK. To ke mně ještě nedošlo, ta zkrátka asi. Central Bank Digital Currency, jasně. No, co k tomu říct? Takhle. Pokud se bude nějaká centrální banka snažit vymýšlet svůj vlastní kryptoměnu, tak to podle mě bude úplný fail. Pokud se budou snažit vymýšlet nějakou svou vlastní digitální měnu, která v podstatě víceméně bude pouze reprezentovat ten jejich fiat, tak to se klidně stát může a v podstatě by to byl jeden z těch nástrojů, kterým by do budoucna měly centrální banky chtít jít tím směrem, že v podstatě úplně zruší papír. Jo. Což samozřejmě, pokud by se jim podařilo, tak to strašným způsobem, nebo ne strašným, ale výrazným způsobem zvýší jejich schopnost provádět měnovou politiku tím, že tu naši měnu budou ještě více znehodnocovat. Může to i usnadnit zavádění nějakých, řekněme, záporných úrokových sazeb, protože v momentě, kdy nemáte kam utéct, a vy vždycky budete mít kam utéct, ale prostě nebudete mít možnost utéct do toho keše, tak samozřejmě si s vámi můžou ještě víc pohrávat. Takže nevím přesně, jakým směrem se chtějí vydat. Kryptoměny podle mě to nemají šanci. Ale nějakou centrální měnu státní, prostě, která bude fungovat úplně stejně jako ty současné fiat, tak to klidně se stát může. Ale bude to hodně složité zavádět. Tohle jako není věc, která je úplně jednoduchá. Tak, dobrý den, víme se pozrieť na čísla společnosti Samsung. Firma je velmi známá v oblasti mobilní komunikace, jasně. Oproti americkým hráčům z této oblasti je však společnost údajně podhodnocená. Co si myslíte o té společnosti, pane Brichta? Tak jo, pojďme se podívat na Samsung, už jsme se taky nějakou dobu nedívali. Samozřejmě, to je hodně jako komplexní záležitost, nejenom, že vyrábí telefony, ale mají i čipy a mají své vlastní paměti dělají, tuším, jestli se nepletu, takže tam je to hodně. Já tam dám dolary. Se mi to líp. Tak jo, market cap 300 miliard. Revenue nějakých 196. Řekněme, že mají nějakých 17, no, 20 miliard zisk tržby. A tady vidíte, že v těch dalších letech to jako má hodně růst. To je strašná, strašná mašina na peníze. No, pokud by měli dělat těch 30 miliard, tak se prodávají za desetinásobek jako tržeb pak cash flow, což by bylo moc pěkné samozřejmě. Teď jsou trošku za víc, ale zjevně, když se podíváme na ty násobky, tak momentálně jsou na nějakých 18 násobků tržeb, potom na nějakém 15, 11 násobků třeba až.
Když to srovnáme s třeba s Intelem, tak Intel sám o sobě je taky docela levný. Jo, desetinásobek, ten se prodává teď za desetinásobek. Když se srovnáme s AMD a Nvidia, tak ty jsou zase jako extrémně drahé. Jo. Takže ono, ta nízká valuace souvisí s tím, že ty ceny těchto firm, respektive ty firmy jako takové, nejsou na takové vlně, prostě jako jsou právě třeba ty AMD a Nvidia a tak dále. Ale vidíte, že prostě jo, ten trh počítá s tím, že ty tržby, ukažte, jak se vyvíjí tady v případě Intelu se počítá s tím, že budou lehce růst až stagnovat. A dá se říct, že podobně jsme na tom i v případě Samsungu, takže víceméně bych řekl, že ty valuace jsou hodně podobné, jo, s Intelem. Jo, teď jsou všichni strašně pozitivní právě vůči tomu TSMC, vůči AMDčku, Nvidia, jo, a nějak se zapomíná na ty obry. Očekává se, že ty menší hráči budou prostě brát ten podíl těch společností. Uvidíme, jak to bude do budoucna. Jo. Ta cena není vůbec špatná, ani v případě Intelu, ani v případě Samsungu. Za předpokladu, že prostě ty firmy budou dál schopny jet prostě a tohle, co se teď děje, bude nějaký hrbol, přes který se budou schopni přesunout a převalit a budou dál prostě v konkurence schopné, což si myslím, že je velmi pravděpodobné. Do budoucna, když třeba teďka pár let to můžou mít složité. Jo, ale je pravda, že ta valuace jako není vůbec špatná. Zdravím, Jaroslave. Viděli byste se, prosím, pozrieť na společnost SFM. Společnost má 350 prodejní se zdravými potravinami. Za posledních 5 let se cena akcie držela mezi 20 a 25 dolary i ke revenue rastě soustavně o 10 roků po sobě. Oproti 2010 narostlo revenue desetinásobně. Intrinsic value vychází podle modelu free cash flow a discounted cash flow někde okolo 32. Cena akcie je přitom 2,21. Ok, podíváme se, co to je za zač. Neznám tu firmu vůbec, SFM. Sprouts Farmers. Takže 2 miliardy dolarů. Ty tržby jim rostou. 220 milionů je net income. To je pěkný. Free cash flow taky nevypadá vůbec špatně. Dluh je OK. Vypadá špatně. Co to se vypadá, že to stagnuje od toho roku, no, jakožto. V podstatě tady bylo asi IPO, předpokládám, a od té doby to jde dolů až do strany, ale je fakt, že ta firma roste. Takže vyrostla do té valuace v podstatě, která byla vysoká. A v všech dalších letech teda ty odhady jsou takové, že by jako měly i nadále růst. Docela pěkně. To není vůbec špatný. Takhle na první pohled. Firma, která se prodává za desetinásobek PIčka, free cash flow dokonce méně, která roste, nemá zase tak velký dluh. Na to mrknu. Dík za tip. Vypadá úplně blbě. Samozřejmě vůbec nic o ní nevím. Jo? Nevím, co to vede za lidi a tak dále, ale jako na první pohled je to zajímavé. Jo? Skoro bych jako měl podezření, že ta cena je nižší z nějakého důvodu, o kterém já teď jako vůbec nic nevím. Jo? Ale zajímavý. Tohle nevypadá špatně. Super, tak já se podívám potom, až bude troška času.
OK, tak díky za zajímavý tip. Asi mám trošku, až bude víc času, možnost na něco mrknout. Tak jedeme dál, jedeme dál. Dobrý den, Jardo, děkuji za vaše pravidelné komentáře. Provází mě každou cestou do práce. Měl bych dotaz na americkou banku. Jakou americkou banku vlastníte nebo byste ji doporučil pro současný nákup? Začíná se mluvit o tom, že právě bankovní sektor bude není ten, který bude zažívat růst. U českých bank bych měl jasno, ale chybí mi v portfoliu americká nebo světová banka a nemám žádného favorita. No, já teda bych byl opatrný s tím, že banky začnou zažívat nějaký velký růst. Jo. Já si myslím, že bankovní sektor má to nejlepší za sebou, což ale neznamená, že samozřejmě nebude dál prostě generovat nějaké pěkné cashflow a nějaké pěkné peníze. Jo. Ale konkrétně třeba v Evropě nebo v Americe, ten růst, hlavně v Evropě, částečně i v Americe, ale ten růst nebude úplně jednoduchý vzhledem tomu, vzhledem té míře zadlužení domácností, firm a tak dále, vzhledem tomu, jak nízké jsou úrokové sazby. Jo. Což ale neznamená, že některé ty banky jako nejsou jako zajímavou investici. Já osobně jsem přes celou tu krizi nekupoval žádnou americkou banku, ale už před tou krizi jsem měl dvě, které mám i nadále, a to je JP Morgan a Goldman. Já je nedoporučuji v žádném případě, jenom prostě jaký je ten důvod, proč je držím. JP Morgan podle mého názoru je nejlepší tou komerční bankou ve Spojených státech, co se týče managementu, co se týče lidí, kteří tam pracují. Jo, dlouhodobě to dokazovala prostě hlavně Jamie Dimon, jakožto CEO té banky, je prostě jako extrémně schopný manažer a ta banka v podstatě válcuje všechny ty velké banky ve všech těch hlavních metrikách, co má. Je jedna z mála, která zvyšuje ten svůj podíl na tom úvěrovém trhu a víceméně bere ten podíl těm tradičním Citigroup, Bank of America, Wells Fargo a tak dále. Takže tohle je jedna z těch bank. A Goldmani, to je speciální případ banky, která v podstatě není zase až tak úplně tou tradiční bankou. Oni sice mají nějaké to svoje tradiční bankovnictví, ale oni jsou především investiční bankou. To znamená, prostě dělají trading, prostě dělají IPO, dělají poradenství, spravují aktiva, dělají emisi dluhopisů a tak dále. A v tom jsou asi nejlepší na světě. Jo. A když se zeptáte v nějakého studenta prostě v Americe, který studuje finance, co je jeho dream job, tak jsou to Goldmani. Takže ty si můžou hodně vybírat, tam pracují ti nejschopnější lidi a samozřejmě spousta skandálů a tak dále, je to hodně jako dravé prostředí, kde se čas od času prostě stane nějaký velký průšvih, ale jako je to prostě v tom finančním sektoru asi to, kde chtějí všichni skončit a to byl důvod, proč jsem taky nakupoval, protože tam pracují podle mého názoru ti nejschopnější lidi. Jo, takže to jsou dvě banky, které já mám. Jinak já neplánuju nějak ty pozice navyšovat. Bankovní sektor je takový dost jako teď složitý a já jako nejsem úplně přesvědčený o tom, že budou schopny banky překonávat index. Může se to stát, jo, ale nejsem o tom úplně přesvědčený. Ale je fakt, že jsou teď banky jako takové docela levné, takže chápu, že prostě value investoři do toho jdou. Jo, jenom je potřeba mít na mysli to, že ten sektor to nebude mít úplně druhé, kvůli tomu, kde jsou momentálně ty sazby a nastartovat úvěrový trh nebude vůbec snadná záležitost. A výhodou amerických bank je ale to, že na rozdíl od těch evropských, oni vydělávají peníze jinak. Jo. Právě díky tomu třeba investiční bankovnictví. V Evropě taky samozřejmě, ale v Americe to má mnohem větší, hlubší kořeny a ten business tam je mnohem víc než v Evropě. Tak, kde jsme skončili? Jo, tady. Takže zdravím, náhodou jsem našel váš denní komentář a musím poděkovat za super informace. Měl bych dotaz, co si myslíte o aktuálně oceně NIO. A už je tady zase NIO. Cílovka $40. Já vám to řeknu asi takhle. Já jsem o tom tady mluvil vícekrát. Já o té firmě nic moc nevím. Jo. Každopádně
Je to strašná, jako, že jo, jako nevydělávají z toho vůbec nic, jsou ve ztrátě, ten zisk je malý, tržby jsou taky relativně malé na tak vysoké valuace. Je to firma, která není nějak, já mám rád zavedené firmy, které mají za sebou nějakou historii, ale nejsem úplný odpůrce prostě nějakých růstových, jo. Ale pokud máte nějakou, mám nějakou růstovou firmu, o které mluví úplně všichni, na kterou se ptají úplně všichni, kterou všichni chtějí nakupovat, tak je automaticky, mě mozek prostě vypíná a mě to nezajímá. Jo. Protože zjevně je tam prostě velký hype kolem té společnosti. To prosím vás neznamená, že ta firma nemusí do těch čísel vyrůst. Ona klidně může na tom být skvěle v těch nadcházejících letech. Opravdu ten hype se může totálně potvrdit a prostě těch 47 miliard dolarů může být nakonec málo. Jo? Nebo co to je, to jsou juany. Že to může být nakonec málo. Takže to neznamená, že to nemůže vyrůst. Jo? Já jenom prostě mě mozek v těle těch případech vypíná a mě ta firma vůbec nezajímá. Protože už ten margin of safety, jo, je tady hodně malý. Prostě ten prostor pro chybu je tady hodně malý a tady musí všechno klapnout, aby ta valuace byla nějakým způsobem opodstatněná. Jo? Takže já se do toho ani nesnažím nějakým způsobem proniknout a jako nějak to řešit. Cena 40 dolarů, klidně se tam můžeme dostat jenom na základě toho brutálního hypeu, který se momentálně kolem těch akcí pohybuje. Takže to jako klidně se úplně v pohodě se může stát, přestože ta valuace teď jako vypadá na první pohled strašně. No. Ale já si na tohle to nehraju, jako já se nesnažím na této vlně vést, takže tohle já dávám se pryč. Tak. Pěkný den, Jardo, rád bych znal váš názor na food delivery společnosti. Velký rozmach určitě nastal při první vlně covidu. Teď stojíme před dalším lockdownem. Některé země už ho aplikovaly a někde vyhlašují nouzový stav. Rozvážky zkouší lidé, kteří to dříve nevyužívali. Část z nich by mohla dovážky využívat i po koroně. Tenhle sektor by to mohl nakopnout. Já konkrétně koukám pod Delivery Hero, Grubhub, Takeaway a tak dále. OK. Já se přiznám, že tyhle ty akcie, které jako teď hodně těží z covidu, ale kde ta šance na to, že ten momentě, kdy ten covid zase odejde, tak zase pravděpodobně ta poptávka klesne, tak já tohle moc nesleduju. Jo? Vy tady píšete, že by část těch dovážek mohla Část se lidí do vážky mohla využívat i po koruně. Mohla, ale nemusela. Jo? Těžko říct, prostě. Pro mě to není tak jako jednoznačné. Jo, a kupovat akcie na základě toho, že má teďka 2, 2, 3, 4, 5 kvalitních kvartálů, to se mi tak nějak jako příčí. Jo. Takže proto já. Jak se jmenuje Grubhub? Já jsem to kdysi. Já mám rád akcie těch společností, kterým ten COVID může dlouhodobě skutečně jako reálně pomoct. Což si myslím, že můžou být právě tady tyhle ty velké třeba techy. Jo. Moc další mě, přiznám se, nenapadá. Jo. A můžou to být tady ty cloudové věci, jo, kde prostě ty firmy tam přejdou a už tam zůstanou. Prostě, jo, semiconductors, které zásobují ten cloud a tak dále. Jo. Tam já vidím ten potenciál dlouhodobější, ale u těch rozvážek, jako já si o tom nejsem o tom úplně přesvědčený. Jo. Když se podíváme třeba právě na ten Grubhub, tak samozřejmě během toho covidu asi jako fajn, víte, že teďka to se pěkně vyrostlo na ty březnové maxima a ta valuace teď je v jaké situaci. Když se podíváme, tak 3,5, 6,5 bilionu, když to dáme tam 7,6 bilionů, a ježišmarja, 7,6 miliardy dolarů, s tím, že v podstatě je ve ztrátě, pak teda asi nějak lehce v plusu. Ten růst tržeb tady nějaký předpokládaný je, ale není to nějak jako úplně jako extrémní tempo růstu. Jo, těžko prostě asi oni budou schopni prostě generovat nějaký 30, možná jo, pokud ten biznis nějak rozšíří, já nevím, ale při těch 40%, prostě se počítá s nějakými 29, pak 17% růstu, OK. A pak to trošku klesne ještě zřejmě, s tím, že teda ta valuace je 7,5 miliardy pro firmu, která v podstatě nevydělává, a pak někdy možná v roce 2023 bude vydělávat 100 milionů. Zase to jsou všechno jenom odhady, oni můžou být na to mnohem líp, mnohem hůř. To je jenom prostě jenom na to, abyste viděli, jak ten trh to momentálně ohodnocuje. A což je 76, nějaký 70 násobek té aktuální market cap, což je strašně moc. Jo. Takže
jako není to levné, ani zdaleka, vůbec to, je to drahé. A opět, může do toho ta firma vyrůst, jo, ale zase minimální margin of safety tady máte. Jo. Takže tady není prostor pro chybu prostě té firmy a to mě trošku odrazuje. Trošku hodně. Zdravím, Mardo, chtěl bych se zeptat, zda jste zase zamýšlel nad drobnými obchodníky, kteří naskočili teď při covidu do akcí, tak jak a kdy budou své pozice opouštět, případně zase myslíte, že bude velké procento těch, kteří budou pokračovat dlouhodobě, prostě jak se asi budou chovat a jaký objem peněz vůbec přibyl na trzích díky retail covidu, čili jaké procento peněz by mohlo z akciovatelů v následujících letech zmizet díky. No, tak co jsem četl nějaké ty reporty, tak údajně retail momentálně tvoří nějakých snad 20 až 25 % objemu na akciovém trhu, což jako před covidem a před tím rokem 2020 bylo nějakých 10 %. A dlouhodobě jsme kolem 10 % byli na retailu, teď se to strašně zvýšilo. Nárůst retailu je naprosto fenomenální v tom roce 2020 a je to něco, co je fakt jako nezvyklé. Ale jako nevím, kdy a proč by měli odcházet. Co je pravděpodobné, je to, že ty trhy díky ním budou teď hodně volatilní. Jo, že tam opravdu můžou být nějaké velké pohyby, přece to jsou hráči, kteří většinou velmi, velmi rychle mění ten svůj názor a v momentě, když se něco pokazí, tak ta volatilita může být fakt vysoká. Takže tohle si myslím, že může být věc, kterou ten retail na trh přinese. Jako velkou volatilitu při změně nějakého fundamentu. Jo. Jinak, jestli budou dlouhodobě nebo ne, těžko říct, můžu a nemusí. Na to nemám jako nějaký silný názor, ale je to zajímavé. Jo. Vemte si, že máme tady prostě obchodníky, kteří vůbec neznají nějaký velký medvědí trh. Jo. V podstatě tedy ti, kteří začali obchodovat po finanční krizi, tak už mají za sebou více než 10 let na rostoucím trhu. Jo. Takže buy the dip mentalita je tady extrémně silná. A ten důvod k tomu buy and dip mentalitě je velmi dobrý. Je to ta aktivita centrálních bank, které v podstatě dávají jasně najevo, že jsou připraveny vždycky tomu druhu pomoct. Takže to je asi důvod, proč ten retail taky teď začal být tak aktivní. Nevím, jak to skončí, co bude výstup, jestli zůstane, jestli odejde, nemám na to žádný názor. Jsem připraven na obě varianty. No, to znamená, mám cash na ruce, který bych klidně do toho trhu zavadal, když bude nějaká větší korekce. Ale když to prostě nadále, tak samozřejmě to portfolio taky nějaké mám, takže budu spokojený i s nějakým dalším růstem a čekám a budu se chovat podle toho, co ten trh bude dělat. Nesnažím se moc ten trh prostě predikovat, protože to neumím a většinou to dělám úplně blbě, takže se snažím spíš reagovat na to, co je, než na pokládat, co bude s tím makrem. Makro a vůbec ten celý ten globální vývoj odhadovat do budoucna, o to se skoro vůbec ani nepokouším. Takže tolik všechno k těm vašim dotazům. Díky za ně a samozřejmě pište dál pod dnešní ranní komentář a já se zase zítra na vaše dotazy podívám. Takže díky a mějte se hezky. Zítra zase naslyšenou.